myslím, že sme to odmietli. Pretože už sme trošku unavení z médií. Alebo aspoň ja. Ja to je v pohode. Ja som si potom myslel, že ani nás tu nechceli nakoniec. Ako. No, prišlo nám zvláštne, že si pozvali troch ľudí, nikdy som to nevidel. No, no, no. Tak som si vedel, budeme tu vyzerať ako takí traja pajáci. Bude sranda. Ale bude to vlastne zabavné. No je super, že zase můžeme jako šerovat trochu víc to, co děláme mezi jako širší publikum, což je důležitý, protože vlastně víc vyletí ve světě hodně, ale u nás ještě moc lidí neví, co se vlastně děje ve virtuální realitě. Takže myslím, že to je. Vůbec netušíme, absolutně netušíme, takže to je také překvapení. Myslím, že se bude pýtať přesně na ty otázky, na které mi nesmíme odpovědět. To se zase může stát, no, ale tak můžeme. Můžeme říkat, že nesmíme nic říct. A můžeme to říkat, co už jo. Já bych som ani s virtuálnou realitou možná ženě, ale obecně, že či pán Kraus prostě má čas za ten čas prostě si najít čas na hraní obyčejných, či už to byly hry počítačové, ale nevím, či chodím do arkad tam hrát nějaké mašiny. No, to je no. Zajímavá. Ani ne, moc ne. Máš tremu, Vlado? Jo, tremu, ale jako s tým hardwarem to je vždycky sranda, že či to bude fungovat, ale bude fungovat, tak uvidíme, až se to zapne, ale přináš ho vystříňeme. Taky ne. Jo, jo. V pohodě. Tak jo, děkuju moc a přeju příjemný večer.